Otevře vám Sportka své poklady na Velký pátek? To se dozvíme už za malou chvíli. Vítejte u velikonočního losování. Jsem rád, že se díváte a že jste si vsadili. Krásný večer. Doufám, že jste si včera užili nějaký ten aprílový žert a dnes jste si naopak odpočali od všech pracovních povinností. Teď už netrpělivě čekáte, jestli se na vás usměje štěstí při první dubnové Sportce. Tento týden zatím žádné milionové výhry nemáme, ale co není, může být třeba už dnes. Říká se, že na Velký pátek se dějí zázraky. Například hory vydávají své poklady. Tak uvidíme. Co je jisté, ale určitě je dnešní super jackpot, který vyšplhal na téměř 86 milionů korun. Už za okamžik se dozvíme, jaká čísla vylosujeme dnes, 2. dubna. Samozřejmě začínáme prvním tahem. Ať už jste si vsadili svá nebo náhodná čísla, věřím, že to dnes vyjde. Držím palce. První vylosované číslo 5. 49. 21. 12. 2. 45. A dodatkové číslo 27. I ve druhém tahu můžete vyhrát hodně peněz. Tady je. A právě ve druhém tahu nám minulý týden padla další milionová výhra. Letos už 1.40. Třeba právě vy budete po dnešním losování dalším milionářem. 33. 42. 19. 13. Další míček a číslo 31. 25. A dodatkové číslo je 9. Teď už vám nabízíme losování šance. Celé losování Sportky samozřejmě kontroluje notář. No a společně s vámi čekáme na kombinaci 6 čísel v šance. Tady je 746 472. Před námi je očekávaná chvíle, kdy se dozvíme, jak dnešní losování dopadlo. Tady je první tah, výhra přes 450 tisíc korun. A pozor, ve druhém tahu to vypadá, že hory vydali své poklady. Jeden z vás vyhrál přes 87 milionů korun a máme i další milionovou výhru. Velmi gratulujeme. Pojďme se podívat na super jackpot pro nedělní losování a ten je 15 milionů 100 tisíc korun. Jak jste viděli, vsadit se určitě vyplatí.